Díky, že posloucháte náš podcast. Pokud vás témata okolo fotky a videa zajímají, doražte 1. října do plzeňského DEPA 2015 na druhý ročník fotografického festivalu Fotofest Plzeň, na kterém pro vás chystáme přednášky, workshopy a testování techniky. Chcete vědět víc? Tak mrkněte na web fotofestplzeň.cz. Tak, dobrý den, čau, ahoj. Dneska si budeme povídat trošičku o technice, a konkrétně o Sony. Já tady mám Davida Kašpárka. Davide, čau. Čau, Kubo. Jak se máš, jaká byla cesta? Hele, super, protože jsem z Prahy, tak jsem byl asi za 15 minut, takže jsem měl jednoduchou cestu. Myslím, že z Plzně to bylo asi o trochu horší. Jo, já jenom pro lidi ještě řeknu, že jsme v novém mockup spaceu v Praze. Mají to tady kluci moc hezký teda. Je to krásný, teda i ten brněnský je hezký, abych jako neukřivdil Brnu. Davide, tebe všichni asi nejvíc znají právě kvůli té symbioze tvojí se Sony. Hele, dá Jak se tak říct. Jak jsi se k tomu vůbec dostal? Jo, hele, před lety, já jsem začal s tím, že já jsem se před... Dneska jsme to s Honzou právě počítali, před 6 lety potkal s Honzou Tichým, když jsem od něj zrovna náhodou kupoval CF karty. To už je těžká historie, CF karty, to už dneska nikdo nepoužívá skoro. Ale potkal jsem se s Honzou, nějak jsme se dali do řeči, já jsem se obřel na Facebooku a po některých letech, když jsem vystřídal hrozně moc jobů, ať to bylo natáčení, focení, ať to byl nějaký marketing pro nějaký značky, tak vyskočil inzerát, který repostoval Honza, že hledají promotéra pro Sony. Takže jsem začal na pozici promotéra u Sony. Dělal jsem ve Fotoškodě, takže jsem si úplně super užil jako job zrovna tam, ale tam jsem vydržel 3 měsíce a pak s tím, že jsem zvednul prodeje Sony o XX%, tak jsem se dostal na pozici trenéra nebo DI specialisty a od té doby jsem u Sony na této pozici. No. Mm. Už to dělám přes 3 roky, to je hrozně dlouho. A to jsem byl dřív zapřízáhlý, že v životě nebudu pracovat pro korporaci. Ale zase je to výhoda v rámci toho, že já Sony měl vždycky rád a jako rodině jsme jako všechno měli Sony televize, Walkmany, všechno vždycky jelo Sony. Táta měl vždycky Sony foťáky a popravdě před lety, když jsem začínal fotit, tak můj první foťák byl kompakt od Sony. Nějaký DSC, R90, úplně šílený kompakt s dotykovým displejem se stylusem. No a můj vlastně jako první pořádný foťák byla Sony Alpha 100, takže já říkám, že mezi tím jsem vystřídal Fujiny, Panasonicy, Canony, Nikony, všechno možný mezi tím. A říkám, že jsem začal na Sony a skončil jsem u Sony. Takže tak nějak rychle ve zkratce, jak jsem se dostal k Sony. No. To je super. A s fotkou a s videem, ty jsi to nějak studoval nebo úplně jako náhodou? Já jsem to studoval a nějakou dobu jsem na to mezi tím přestal. Staral jsem se hodně o marketing, nějaký salesy, ať to byly prostě nějaký tenisky, hadry, tak mezi tím jsem prostě vexoval mezi tím, do toho jsem si fotil, co jsem chtěl a nebyl to úplně můj hlavní zdroj příjmu po škole. Pak bouchlo tohleto, tak teď vlastně to mám úplně 50-50, jak Sony, takže pro ně školím, děláme pro ně akce, workshopy a nebo fotím a natáčím, takže teď se hodně staráme o natáčení, zaštiťuju produkci a teď hodně i třeba režíru. Takže to tady mám jako další otázku, protože když jsem se připravoval, tak jsem samozřejmě koukal na tvůj web Dobia a zjistil jsem, že jsi jako by fungoval i na docela velkých placech. A uvádíš tam, že jsi dělal něco v Casino Royale? Tam jsem jako pobíhal, tam jsem byl hodně malý, teda, takže, ale je to vždycky dobrý jako do Dobia. Jako reálně pořádnému filmu jsem se dostal před lety přes nějaký filmový tábor, a co jsme dělali, to vždycky rád hrozně uvádím, jsem dělal na nejhorším filmu, který Mirka Spáčila ohodnotila 0%, ale je to takový zrovna dobrý iceblocker a myslím, že nemůže nikdo jen tak říct, že dělal na nejhorším filmu v České republice, za který jsme do dneška nedostali zaplaceno teda, ale má krásných asi 2,5% na CSFD, možná ještě méně. Takže mezi tím jsem lítal po různých placech, snažím se to dělat do dneška, ale už na to není prostě čas, dřív to byly placi, které měly třeba měsíc, 15, 14, 20 dnů a člověk tam fakt jako byl prostě od rána do večera a s tím, že mám vlastně jako reálně stálou práci, kdy v Prosony vlastně funguji celý týden a mezi tím si můžu něco dělat svý jako věci, když mám čas, tak už to není úplně tak možný. Takže teď už se spíš starám o to, že krom těch velkých placů se snažím jet si menší věci, které si můžu zaštítit úplně celý sám. Tak bych si v rámci toho mohl připravit čas, přehnat si na to lidi, když potřebuju. To můžu říct, že jsme třeba teďka dělali poslední dvě kampaně pro Equabank, které běžely vlastně na socialu, ať to byla vánoční kampaň nebo teďka jarní kampaň, tak tam jsme to vlastně já zaštiťoval celý vlastně od produkce, preprodukce až po postprodukci. Takže sehnat lidi, naplánovat scénář, vymyslet ten koncept, tak jsme tohle dávali dokupy třeba s klukama z RMu. Takže jsme dávali dohromady celý ten koncept, natočit to, vyprodukovat to, udělat celou tu preprodukci, takže jsme toho dělali hrozně moc jako v rámci toho a pro mě je to mnohem milejší, protože já mám, když to řeknu takhle, jak mám nějaký možnost ten čas nějak pasovat, jak se mi to hodí, jak se to hodí ostatním lidem a hlavně, když na to člověk má třeba 2 měsíce dopředu, tak si to naplánuje a ne, že za ním někdo přijde, ale zítra potřebujeme asistenta na plac, mohl bys? A úplně říkám,
Dneska už to není tak jednoduchý, dřív prostě člověk řekl, jo, ale nic nedělám, tak můžu. Jasně. A člověk tam třeba pak skejsnul na týden, na 10 dní a dělal si jenom to, protože člověk měl reálně volno jako freelancer, takže si mohl dělat, co chceš, dneska už je to trochu složitější, ale když se tyhle joby najdou, tak vždycky akorát pomůžu na nějakým place nebo nějakým kámošům, nebo když si je to třeba zajímavá zakázka. Mm-hmm. Já jsem koukal, že ty děláš fotku i video, mm-hmm. Co víc? Hele, loni to byla víc fotka, letos je to víc video. Já se to snažím ty roky vždycky střídat, protože když to člověk dělá hrozně dlouho, tak mi to třeba přestane, jako, úplně to nenaplňuje tolik. Tomu rozumím, no. Takže tu inspiraci někde asi taky brát. Přesně a ono tak. Se to docela dobře i přenáší, předpokládám, jakoby z fotky do videa. No jasně, no. Že? Hele, výborně se na tom recykluju lokace. Ty, co lokace si najdu na natáčení, použijeme na natáčení, tak vím, že za rok na nich budu třeba fotit, protože zase ten produkt, nebo co se tam natáčí, tak už dávno vyčpilo a může to využít znova. A pěkně se takhle mezi sebou mixuje. Takže my tam máme jako spoustu variant, co se jako snažím jako držet, aby to člověk pořád střídal, abych jenom nefotil, což mě už tolik jako zase nebavilo po tom loňsku, protože to zase bylo hodně, to byly nějaký produkty, všichni přešli do online v rámci covidu, takže jsme řešili nějaký online, furt se fotili nějaký produkty, nějaký videošoty, což mě úplně tolik nenaplňovalo a pak se to zase zlomilo s tím, že přišla ta Aquabank, tam jsem měl možnost to vlastně jako režírovat, tak jsme zase přešli na to video, ale to je to převážně zase jenom video. Jasně, to je docela hezký. Používáš svoji techniku, anebo tím, že pracuješ jakoby pro Sony, tak si můžeš jako rentovat prakticky jako ty největší novinky, které jsou? Hele, mám spoustu výhod, tím, že vlastně od doma reálně mám většinu novinek od Sony, nebo většinu jako techniky, s tím, že se na ní nemůžu ale úplně vždycky spolehnout, aha. Protože tu techniku je ve vlastnicí Sony a jí mám jenom pronajatou nebo půjčenou, takhle řeknu. Jasně. A půjčujem ji dalším fotografům, takže já, když mi někdo napíše nějaký fotograf, že uvažuje třeba o přechodu na Sony, tak já jsem mu schopný třeba domluvit, že ví, že bude to kupovat, nebo si to chce vyzkoušet. Nebavíme se teď o nějakých A6 tisícovkách a foťácích 15-20 tisíc. Ale přijde s tím, že si chce vyzkoušet třeba první A9 a přemýšlíme si koupit to nebo to, tak mu ji půjčíme. Takže já v tom vlastně případě jako ten foťák můžu používat v tu dobu, ale když ho někomu půjčím, tak tam mám najednou třeba na 14 dní okno. Mm-hmm. Takže nějakou techniku mám svoji, takže s něčím můžu fungovat tím, že já třeba mám A7 R3, která mě na většinu prací úplně dostačuje. Ale díky tomu, že pracuju pro Sony, tak sebou můžu tahat A7 S3 a nebo cokoliv dalšího, co prostě v tom demo v tu chvíli má volno, což má velkou výhodu třeba u objektivu, protože člověk má doma najednou skoro všechny skla. Takže já jsem tak jako zahýčkanej, dřív jsem říkal, jako když jsem přecházel na Sony, ještě jsem nebyl v té pozici, že bych měl techniku doma, tak jsem měl jeden foťák, jeden objekt, říkám super, po přechodu z zrcadlovky mám lehký setup, dneska v tom batohu tahám mnohem víc věcí, než jsem nosil kdy dřív a nevejdu se pomalu do 60-litrovýho fotobatohu. No. My jsme tady teďka měli zrovna Milana Řízkýho, který fotí koncerty a ten nepřesný tvůj opak, ten říkal, že sebou nosí jedno tělo a dva objektivy. Takže tyjo, to bych si na koncertech úplně netroufnul, tyjo, to já na koncerty nosím Bčkový tělo, když jako jdu fotit zrovna. Takže seš prostě druhý kategorie těch fotografů, který prostě se budou tam všechno. Přesně. Hele, nikdy neví, kdy se to bude hodit. Jako mě stačí jenom s tím, že mám vůbec jako takový zapínací pytlík na kabely a mám tam jako všechny kabely od všech možných, ale to už je spíš i taková degenerace spíš toho natáčení, že prostě, když ti to na tom place chybí, tak je to průser. No. Což můžu potvrdit a pamatuju si, že jednou jsem mi těmi zachránil život na výstavě, kdy nám lehly prakticky všechny počítače, ty jsi byl jediný, kdo ty nabíječky fakt sobou měl a dokázal nám trošičku. Ale tak ten batoh můj taky jako, já jsem člověk, který když je naletí, tak si nenechávám nikdy vážně příručí zamazadlo, protože by se mi to většině značně podražilo a hlavně s tím, že já nedokážu cestovat na lehko. I když jsme jeli do Skotska na West Highway track, což byl prostě jeden z velkých tracků, co vůbec ve Skotsku jsou, tak taky prostě drona, foťák, 4 objektivy, nabíječky, baterky, externí baterky. Jsem měl jsem toho kvanta, říkám, jo, tak jsme letěli, jsme tam, můj batoh vážil asi 35 kilo, ten track měl asi 100 kiláků, který jsme ani nedošli, protože to nešlo. A vraceli jsme se a ten můj batoh měl 45 kilo a říkám, kde jsem to pro boha nabral? A to jsem jako nevesnic jako zpátky, jako navíc, tak říkám. Kamínky. Kamínky, ale podle mě vybitý baterky váží víc než nabitý. Hele, ty už jsi nakousnul různý žánry, který děláš, a co se týče třeba té reklamy, ale teď jsi mluvil i o koncertech. Na co se tak jako nejvíc zaměřuješ? Já třeba podle toho, jak tě sleduju na sockách, tak fotek z koncertů, když teda koncerty jsou, tak vidím poměrně dost. A věc druhou, kterou jakoby si spojuju s tebou, je architektura, protože
tatě asi baví hodně. Hele, jako já jsem vlastně, když byly koncerty, tak jsem fotil hodně pro Full Moon, takže jsem fotil pro ně koncerty, to, co mě bavilo, protože spousta lidí bere třeba koncerty, myslím, že to je job, takže jdou nafotit prostě 10 koncertů za měsíc, aby zaplatili nájem, zůstali jim nějaký peníze, co si viděl. S tím, že to pro mě není vlastně jako hlavní část příjmu, tak já si vybírám jenom koncerty, které mě zajímají, nebo interprety, které mě baví, takže já si na ten koncert jdu suverénně, si ho jdu spíš užít a pak ho jdu nafotit. Takže hodně jsme fotili koncerty, takže ať to byly velký z kapely nebo i malý skupiny, prostě kdy jsou to nějaký malý kluby, kam se vejde 50 lidí, anebo třeba O2 Arena, třeba Tipsport Arena, kde jsme fotili třeba, teďka aby mi to vypadlo, Hollywood Undead, a nebo v rámci toho Forum Karlín a nějaký velký, ale reálně u těch velkých akcí a u velkých koncertů je hrozný problém, že člověk reálně se ní dopředu neví, jak ten fotopit vypadá, takže nevíš, jestli budeš pod kapelou, jestli budeš stejný ve stejný úrovni, jestli budeš míň, kolik místa tam vůbec bude a na jak dlouho tě tam pustí. Protože u spoustu koncertů je problém, že oni ti řeknou, jo, můžete tady být na dvě písničky, na první a druhou. Tam je největší problém, že první a druhou písničku se většinou kapela rozjíždí, takže se tam na pódiu většinou toho neděje, není tam nějaká k tomu velká show. A pak je člověk hrozně omezený, že buď to musí fotit z nějakých vochozů nebo od někud jinak a musí si začít vymýšlet nějaký kompozice. Potom, když člověk odfotí nějakých 20-30 koncertů v nějakých různých místech, tak mimo ty kompozice vidí. Já vím prostě třeba, že v Roxy mám prostě 4 místa, kam si můžu dojít a vím, že tam tu fotku vždycky vychytám dobrou. Ale jak jsi říkal, že spousta lidí, že si vezme jeden foťák, jedno tělo, já reálně musím mít dva, protože musím switchovat mezi nějakým dlouhým objektivem 85-135 a mezi nějakým šírem. Takže pro mě to třeba 24 a 135 je pro mě kombo, který bych na koncert vzal vždycky. A fotit u těch koncertů, to je hrozně, jako mě to baví tohleto. Ale s tím, že už rok a půl nebyl žádný koncert, tak mezi tím jako přesvědčoval na něco jiného. Takže hodně fotím architekturu. Krom toho, že fotím, či nefotím už jenom na Sony, tak jsem tam hodně po letech, co trávím s Honzou Tichým, přibral hodně analogu. Takže za poslední rok se mi nakoupilo pár analogových foťáků, takže fotím do toho ještě s analogem na středoformát a fotím hlavně tu architekturu a nejvíc mě zajímá brutalismus. Takže na tom brutalismu i pak, když se člověk podívá na mě, jak vypadám, tak je to pro mě hodně srdcový téma a mám to hrozně rád, takže vybírám prostě lokace i v rámci toho focení, aby to bylo nějak s tím brutalismem spojený, anebo se za něj snažíme jako v rámci toho postavit, třeba než někdo dělá nějakou kampaň, za to zachraňme něco, nebo to, tak si většinou snažím třeba, když ty fotky mám v archivu, tak jim je poskytnu zadarmo, protože to většinou měli bychom si tuto architekturu chránit a zase tolik není a už se prostě tak nedělá v tom veřejném prostoru. Máme to tady krásný spleněný kostky a tím to hasne, no. Je to tak, no, tak teďka asi nejvíc jako zmiňovaná brutalistní architektura je termál, že? No jasně, no. Ten termál třeba jsem si jako nechával vytetovat i v rámci toho. Je to jedna z výborných staveb vůbec od Machoninových, která se hrozně povedla, ale je tam prostě problém s tím, jak to nejenom patří vládě, tak to půjde do kopru. Takže říká se, že všechno, co je státní, víme, jak to dopadá, no, jako stačí o tom, jak dopad bazén, jak dopad vršek termálu. A když se tam člověk jde podívat jako mimo sezónu, kdy jsme vlastně, já jsem byl minulý rok na podzim, a když se tam člověk podívá, tak je to v podstatě jako není to mrtvý město, jako pořád tam i něco, že když byl covid, byla prostě jako ta mezera, když najednou člověk ještě fungovaly nějaký hospody, něco se dělo. Ale je prostě problém, jak člověk vleze do toho termálu, tak vidí, jak je to zašlý, jak prostě ten opět umírá o sobě. Super, že tam jsou všude vylepeny nějaký hnusný reklamy, s tím, že ta architektonická budova byla dotažená do detailů a byl tam prostě výborný, že byly všechny ukazatele, všechny světla vedly tak, aby ses dostal z bodu A do bodu B jenom podle světel. A teď tam vidíš prostě navrtaný zářivky a takovýhle dobytčárny a člověk na to pak kouká prostě na ty zašlý okna, za ním prostě tam hnijou ty originální křesílka červený. A je to smutný jako v rámci toho. Je. Hele, když se teďka přesuneme zpátky trošičku k technice, ty si nám sem přinesl ukázat dva foťáky, je jich samozřejmě jakoby mnohem víc, který Sony ukázalo v poslední době. Pokud bych se chtěl přesunout k Sony, nemám vlastně jakoby vůbec nic, tak asi se budu rozhodovat nejdřív podle těla, podle nějaký úrovně. Jasně. Já jsem koukal, že těch těl vy teďka máte nějakých 5 v té řadě. Mezi A7čkama dá se tak říct, vlastně Sony drží na tom trhu skoro všechny modely, nějaký jsou už end of life pro letošek, protože nám to posouvá. Měli jsme tady první A7čku, což byl furt jeden z nejlevnějších full frameů, co si vůbec člověk na trhu mohl koupit, z novějších, nebudu počítat nějaký úplně šíleně starý stroje. I když to nebyl úplně nejnovější model, tak měl velkou výhodu to, že ty si za nějakých 22 000 mohl koupit nový full frame, což bylo najednou pro spoustu lidí otevřený dveře.
Když si vezmeme pár let zpátky, kolik stál prostě full frameový foťák, tak na to spousta lidí dneska nedosáhla. Jasně. Dneska člověk si šáhne na ty profesionální funkce, které máme v těch nejvyšších modelech, jako je třeba pro nás A1, což je vlastně náš největší úplně top tier, co vůbec jsme ve těch fotografické technice máme, tak tam prostě máme pořád model i pro ty fotografy, co budou začínat, ať se jedná právě o těch A7, kde většinou fungujeme v tom, že to je vždycky vyvážený model, protože mezi Sony, kdo aspoň trochu ví, tak máme SKRK, 9 a ještě teďka 1, takže už toho máme hrozně moc, ale máme tam velkou výhodu v tom, že tam je vždycky vyvážený model, který má trochu od videa i od toho vysokého rozlišení, takže tam člověk najde nějaký univerzální foťák. Ať je to právě A7 III, což je nebo A7 řada, což je většinou vždycky 24 megapixelů, full-framový snímač od 7.2, stabilizovaný snímač a snaží se to dostat. A je to takový vyvážený model, který je většinou docela dostupný tím lidem. A7 III je jeden z nejoblíbenějších foťáků vůbec jako na trhu, co já vím, v rámci cena, poměr, výkon, kvalita, to, co ten foťák umí, co poskytuje, že člověk, že spousta lidí pořád používá na natáčení anebo na focení, že to je pořád takový univerzál. A je to hrozně moc. Loni vlastně k nám němu přibyla A7C, který máme tady na stole. Což je takový zmenšená verze A7 Compact a byla hlavně stavená zase pro lidi, kteří třeba cestujou, nepoužívají tolik hledáček, takže hledáček se přesunul do boku, ten foťák se zmenšil, ale má vlastně všechno, co má A7 III, takže máme tam velkou baterku, máme tam hledáček, výklopný displej, stabilizovaný snímač, jediný, o co to akorát přišlo, má to už jenom jeden slot na kartu, nemá to dva zase v rámci velikosti, ale máme díky tomu takovouhle malou krásnou cihličku, která je stejně velká jako naše APS-Cčka. Takže člověk si tam velice jednoduše dokáže vybrat podle toho, co potřebuje, ať to je to velikost, profesionalita, vezme A7C, třeba nezajímá ho velikost, ale chce zase rozlišení a chce normální foťák, vezme A7R, kde máme tři foťáky, A7R2, R3, R4, takže si člověk vybere od 42 megapixelů po 61, anebo pokud se rychlí foťáky, máme tu zase A9, což jsou vlastně foťáky stavený pro sporťáky, anebo pro lidi, kteří vidí, co od toho foťáku očekává, protože mají extrémně rychlý přepočítávání ostřícího mechanismu na 20 snímků plus za vteřinu bez blackoutu, takže člověk vidí nepřetržitě, co se děje a hlavně precizní ostření. A9 mají třeba krom sportáků, je to foťák, který byl postavený pro ně, ale miluju ho třeba svatební fotografové nebo portrétní fotografové, protože ten foťák dokáže velice dobře trkovat obličej, oči a je naprosto tichý, takže na svatbě člověk najednou neruší a může s tím fungovat naprosto tichosti a hrozně lidem to otevře další dveře při tom focení, že najednou můžou fotit úplně jinak. Takže spousta lidí, co třeba switchovalo z jiných značek, tak switchlo třeba na A9 a jsou s tím spokojený. Zmenšili oproti zrcadlovkám, se docela zmenšili, ušetřili ruce, záda a najednou mohli otevřeli si další dveře zase v té kreativitě, že najednou můžou fungovat jinak, nemusí se spolíhat na to, že musí nafotit tři fotky, jedna z toho bude dobrá. Tady, když budou vidět, jak mají ten foťák správně nastavený a jak s ním fungovat, tak nebude prostě problém. No. Takže ve výsledku se prostě dá říct, že pokud vím, co od toho foťáku chci, tak si vyberu vždycky. Přesně. Pokud to nevím, tak si vyberu podle toho, jaká cenová hladina přesně, je pro mě zajímavá, a ve výsledku, jakoby, jak se učím, tak můžu pokračovat dál. Hele, jako reálně dneska už u toho u Sony, když jsme prostě měli tři full frameový foťáky, když to vezmu úplně od první řady, měli jsme první A7, A7R, A7S. Buď to si fotil a chtěl si univerzál, chtěl si fotku, třeba produktovou fotku, potřeboval si 10 megapixelů, bylo tady R-ko, chtěl si video, měl jste S-ko. Jasně. Dneska už se to trochu víc nabouralo, máme těch modelů mnohem víc a přibyly nám tam exportovní řady, tak ty A1, což byl zase ten nejvyšší model, který má spoustu novinek, ale reálně tam člověk už vybere úplně od čehokoliv trochu. Velká výhoda, že jako Sony vlastně vyrábíme velké kamery, takže tam člověk vybere třeba i v té mid-profi úrovni až úplně po tu profi, kde je třeba Sony Venice, na kterou se točili poslední Spider-Mani. Jasně. Co se týče objektivů, tak v tu chvíli, jakoby, kdy do toho vašeho ekosystému přijdu, pořídím si na začátku nějaký objektivy a třeba upgradeu na nový foťák, předpokládám, že máte asi stejný mount, můžu tím nějakým způsobem jakoby, procházet. Přesně nebo tak. Sony jede z technologii nebo strategii One Mount, s tím, že vlastně ať vezmu náš nejnižší foťák, což je pro nás třeba A6000, malej kompaktní APS-C foťák, což je vlastně ve stejné velikosti jako je ta A7C, co tu máme, jasně, tak je tam stejný e-mount, jako máme třeba na A1 nebo na Sony Venice. Takže vlastně reálně tím, já můžu vzít seťák z toho nejmenšího objektivu, nejmenšího foťáku a dostat to až na tu nejvyšší kameru. Takže všude vlastně jsou stejné mounty, ať jsou to ty mid-profi kamery, ať jsou to velký foťáky, tyto A1 nebo všechno, tak je tam výhoda té kompatibility mezi sebou. Velká výhoda toho je, že Sony nemá žádný
žádný rozdíl mezi bajonetama, ať je to APS-C nebo full frame, takže já můžu vzít APS-C objektiv, dát ho na full frame a ve full frame se přepnu do APS-C, anebo zase naopak, že můžu vzít full frame objektiv a používat ho na APS-C. No, tohle je strašně super, že jo, ve chvíli, kdy prostě upgradeuješ jakoby tělo, tak přesně tak, nemusíš okamžitě ti odpadnou jakoby ty investice hned do objektivu. To je třeba i výhoda zase, když člověk přechází z jiného systému, tak Sony je v tomhle tom hrozně otevřený pro ostatní značky a dá se spousta objektivů používat přes redukce. Takže člověk reálně, když budeme přecházet třeba z Canonu, tak může používat prostě redukci a může si ty skla nechat. Ale po nějakém čase stejně člověk pochopí, že přejde do toho ekosystému kompletně, protože mu to přináší mnohem víc funkčnosti, rychlosti a 100% jistoty, že to vždycky bude fungovat tak má. Prostě jak najednou máme, když to řeknu takhle, máme foťák od jedné značky, redukci od další a foťák od další, tak jsou tam najednou tři proměny, co může nějak fungovat nebo nemusí, ale většinou se stává, že ty objektivy ze zrcadlovek fungují na těch bezzrcadlovkách mnohem líp, protože ty bezzrcadlovky nemají žádné dopočítávání, kde je ostřící snímač a jak jsou ostříci bude přímo na snímači, tak jsou mnohem přesnější a i mnohem rychlejší. Ale jak říkám, je to zase model od modelu, redukce od redukce a firmware od firmware, takže bude to hrozně proměnejch, no. Jasně. A teď jsme se bavili o tom, že jakoby třeba těch sedmiček je jakoby x různých modelů. A teď jste představili A1. To je vlastně jakoby, jestli to chápu dobře, kombinace vlastně toho nejlepšího ze všech. Přesně tak, jsou to vlastně kombinovaný všechny tři naše nejvyšší modely. A9 dvojka, kde máme rychlost, tichost, preciznost, A7S-ko, video, který máme zrovna třeba A7S-ko 3, máme tady na stole, a A7R4 zase s rozlišením. A1 vlastně spojila všechno tohle dohromady, kde máme 50 megapixelový snímač, 8K video ve 30 snímcích a 30 snímků v naprosté tichosti. A máme tam pořád plnou podporu všech funkcí. Ať je to trackování obliče, vlastně real-time tracking, co Sony vůbec jako používáme, a funkci vlastně 8K videa, kde můžeme pořád využívat ostření na oko u videa, ostření nebo trackování pořád vlastně ve všech režimech a nejsme ničím omezený. Jasně. Velká zajímavá věc, co je třeba, tak právě A1 je první foťák, který s elektronickou závěrkou umí fotit třeba se zábleskama. Aha. Což pro spoustu fotografů může být najednou hrozně zajímavý a může s tím najednou fungovat zase úplně jinak. A to třeba na tom bylo horší u A9, který vlastně umějí 20 snímků, ale v mechanický třeba jenom 5, tak tady vlastně člověk může využívat plný potenciál 30 snímků se zábleskem a není vlastně i limitovaný tím, jak rychle se začne záblesk nabíjet mezi dobou focení, takže zase otevřelo to další kreativitu spoustu fotografů. Jo, tohle je skvělý, no. Takže dá se říct, že A1 je prostě jakoby řešení, ultimátní řešení pro profíky. Pro každý, no, hele, reálně i my vždycky říkáme, to foťák pro toho člověka, který ví, co od něj očekává, anebo pro bohatýho hobíka, který si chce udělat vždycky radost. Takže je tam spousta jako na výběr, co se člověk může vybrat a jak s tím chce fungovat, ale jak říkám, výbornou fotku člověk udělá s první A7 i s A1. No. Tak říká se, že nejlepší fotku uděláš foťákem, který máš zrovna u sebe, že jo? To je taky další věc, no. To si pak člověk vždycky zvykne, že něco tahá u sebe a nedokáže jezdit bez foťáku nikam, no. Já jsem koukal třeba u té A1, že ji vlastně jakoby dokážu připojit normálně přes Ethernet do routeru a vlastně jasně. Odesílat okamžitě. Můžeš všechno tahat normálně přes FTPčko, ať máš dálený server, Sony k tomuhle tomu má dokonce aplikaci, která se jmenuje Tagging, od Imaging Edge Tag On, tak reálně ty v reálném čase můžeš stahovat na pozadí toho foťáku fotky do telefonu, můžeš je odesílat vlastně kamkoliv chceš. Ať je to vzdálený úložiště, ať je to nějaký cloudový drive pro někoho, takže pokud třeba fotíš, dejme tomu pro nějakou produkci nebo pro nějakou realitku, pro nějaký třeba sportovní tým, který potřebuje ty fotky, co padne gol, potřebuje hned sortovat na sociální sítě, Instagram, všude, tak ty máš vlastně možnost toho foťáku rovnou tahat zmenšený fotky rovnou do telefonu, který můžeš odesílat kamkoliv bez toho, aniž by si vůbec musel s tím foťákem něco dělat. Dá se tam nastavit tak, že se to rovnou stahuje, taguje, anebo se může pak zpětně vybírat na tom telefonu a pošleš jenom to. Velká výhoda vlastně ethernetový vstup má jak A9 první, druhá, tak právě i A1. Takže ty tam můžeš vždycky píchnout klasický ethernet a tahat to buď to na vzdálený úložiště, nebo pokud třeba fotíme, dejme tomu v nějakém ateliéru, budeš mít vzadu klienta, tak můžeš to stahovat na nějaký mezi úložiště, odkud se mu budou rovnou zobrazovat náhledy a retušer to už může rovnou tahat a může na to házet nějaký preset nebo nějaký základní úpravy, aby rovnou klient viděl, jak to funguje. Takže tam je zase pro toho profíka ta největší otevřenost v tom, kde z toho foťáku ty data dokáže dostat hrozně moc způsobama. Ať je to právě přes Ethernet, přes Wi-Fi, ať je to vůbec při stahování v reálném čase, ať to má přes hotspot nebo přes co chce, tak má jenom hrozně moc variant. Ať je to přes USB-Cčko, tak má tu variantu. A pokud ten foťák nemá Ethernet, tak třeba A7 R4 nebo A7S3, tak fungují přes USB-C na Ethernet adaptér. Takže reálně z toho USB-Cčka dostaneš ještě ty data stejně.
i když ten foťák ethernetový výstup nemá. Takže zase je tam ta variabilita, pokud profík ty fotky potřebuje dostávat ven, tak je dostane u těchto high-endových modelů vždycky, anebo se to pak dá řešit různýma addonama nebo různým vyřešením, co k tomu má třeba svůj aplikaci, což je Imaging Edge Remote. Vlastně chová se to stejně všichni jako všechny remoty připojení k počítači, takže přes to USB-C, čeho to člověk dokáže stahovat taky. I u A7-3, což je zase ideální, že s tím člověk může fungovat i na té profi úrovni. Koukal jsem, že foťáky nejsou úplně to jediné, co teďka vyšlo. Máte tam i nějaký nový objektivy. Řekneš nám k tomu něco? Hele, vyšlo nám tam, za poslední dobu nám tam vyšlo hrozně moc objektivů. Vyšla nám tam 14, 1.8 GM, což vlastně GM 3D je ta naše nejvyšší vůbec. Jasně. Gold Master, Great Master, každý tomu říká jinak. Je to vlastně Gold Master, což máme po minultě, kterou vlastně Sony převzalo, ale vyšla nám tam 14.1.8, zase precizní, ostrá, rychlá, malá, lehká. Vyšla nám tam 35 GM-ko, 50.1.2, i když nám spousta značek říkalo, že s naším velikostí bojenotu prostě 1.2 udělat nejde, tak se nám chlapci v Japonsku pochlapili a máme 50.1.2. 35.1.4 GM-ko, zase precizní, kterou pořád máme dohromady s 35.1.4 Zeissem, kterou máme v té výbavě, takže tam spousta lidí se tam vybere, což a třeba nová 12.24.2.8 GM-ko, kterou máme zrovna tady. Je tam zase velká výhoda, že Sony fakt už ty objektivy tlačí hrozně dopředu, aby jsme měli reálně co nejvíc, ale taky i v rámci té kvality co nejvyšší. Ty GM-ka jsou vlastně úplně ta naše nejvyšší řada a jsou broušený na mnohem větší megapixely, než vůbec jsou teďka dostupní ve foťácích. Takže Sony i do budoucna plánuje, že ty foťáky budou narůstat megapixely a spousta těch objektivů je broušená nad 150 megapixelů. Jasně. Takže reálně vyjde nám foťák třeba za 2 roky, bude umět 120 megapixelů, dvojnásobek toho, co R4 teďka, a člověk na nich může pořád používat tyhle objektivy bez žádného ztráty kvality nebo nějakého poškození toho obrazu, s tím, že ten čip má mnohem najednou vyšší výkresovou kvalitu, než měly generace předtím, což je zase zajímavý pro spoustu lidí, že ta technika je do budoucna mnohem víc plánovaná, než si člověk myslí. No. Krom toho jsme vlastně ještě u těch objektivů, tak nám vyšla třeba malá Gčková řada, kde nám vyšly takový zajímavý objektivy, máme 50-2,5, 40-2,5 a 24 taky 2,5. Jsou to takovýhle malý objektivy, ty pancakey zase byly hodně stavený, protože na to A7C je kompakt, takže zase člověk, když si koupí malý foťák, nechce tahat velký skla. A nejde mu třeba tolik osvětelnost, to je cestoval, chce mít malou 50 nebo malou 24, má tu možnost si vybrat to, co chce v těch velikostech i v těch průměrech. Že se člověk dokáže velice dobře přizpůsobit tu variantu, ať máme heavy setup, lehký setup, světelný setup. Člověk má hrozně moc variant, jak si to chce vybavit. To prostě jenom o tom, co chceš. Přesně tak. A podle toho si postavíš ten setup. Znám spousta lidí, co mají třeba na svatby, mají si 1.8 setup, pak na volnou tvorbu, nebo zase naopak mají 1.4, protože se s tím třeba nechtějí tahat, tak máš prostě na výběr, co si vezmeš, jestli chce 1.8 sklo nebo 1.2. Takže třeba u té 50 si najednou člověk vybere ze 4 v objektivu reálně, což je docela zajímavý už, protože to je všechno nativní a je to normálně soňácký objektiv, což pro spoustu lidí může být zajímavý zase. To stoprocentně. Hele, Sony poslední dobou toho udělalo opravdu jakoby hodně. Ten krok tam byl asi obrovský, nebo aspoň tak to vnímám já zvenku. Ty se v tom pohybuješ každý den, ale asi to vidíš taky. Je to teďka jakoby o tom, že táhnete ten trh? Je to se jako trošičku bojíte konkurence a sledujete jako něco? Tam asi úplně se tolik myslím, jako, že tam jasný, že tam je konkurenční boj a že tomu, hodně pomohla ta konkurence. Před týma 5 lety, když Sony přišlo s prvníma bezrcadlovkama, tak se nám tady všichni, strouháme mrkvičku, tyve, s vašimi bezrcadlovkama v životě nikam nedojdete. A ten trh se úplně otočil, no. A spousta značek to zaspala a hodně na tom trpí. A je to i vidět, jasně, je tady docela velká konkurence, která se snaží teďka tahnout ten trh dál a je to i zdravý. Asi nás to mnohem víc tlačí zase v těch technologiích posouvat dál ty výsledky a taky v rámci toho, kolik foťáků vůbec vydáváme. Protože reálně, když si to vezmeme pár let zpátky, jak dlouho se tady čekalo třeba na nějaký starší modely nebo na něco a najednou prostě tady máme každý rok novou generaci foťáků, obrok. Takže se to hrozně posunul ten vývoj a Sony i v tom v rámci jako funguje v tom, že když ty technologie jsou, tak nejsou na tom, jako to dělali ostatní značky, že třeba čekali s tím, než budou mít nějakou další modelovou řadu nebo nějaký další modelový rok, ale oni s tím prostě vydají nějaký nový model pro jistotu. Jasně. Vyšla nová technologie, můžeme ho dát zase a ta technologie se třeba do dalších modelů zase vylepší.
a ten uživatel má jenom možnost přístupu k těm nejvyšším nebo nejlepším technologiím, co se nevůbec vydává, a to se nebavíme jenom o profi technice. Ona vlastně většinou, pokud se třeba ta technologie real-time trackingu se objevila u A9 první a dneska ji máme reálně ve foťáku za 22 000, což je ZV1, malej blogerský kompakt, máme tam prostě trackování očí v reálném čase u videa, anebo stejný sledování, jako využívá A9 a A1 u focení. Takže a reálně jsme u mrňavého kompaktu za pár korun, když to řeknu takhle. Ale je to technologie, která funguje. Přesně tak, no. Že je tam velká výhoda toho, že Sony vlastně i tu technologii, kterou máme a tahneme ji s tím trhem, tak ji dostáváme i do technějších zařízení, aby k ní měli dostupný normální uživatele. To je stejný, že vlastně stejné technologie používáme třeba v Xperii, že třeba Xperia 1, 2 nebo teďka nově plánovaná Xperia 1.3, oni jsou ty náhledy docela kostrbatý, ale je tam hrozně zajímavý v tom, že třeba ten real-time tracking dostane pak mobil najednou. A je to hrozně zajímavý zase pro někoho, kdo nejenom fotí třeba s telefonem, takže se dostává stejnou technologii, co má fajn, se dostane do telefonu, což může být pro spoustu lidí zajímavý. Ale 100% jo, já to třeba jakoby vidím u sebe, já jsem si kupoval telefon od Google jenom kvůli foťáku. To chápu. No, takže... Tam člověk zase posouvá a nejvíc zajímavý je to, že většina stejně nejnovějších telefonů tak má soňácký čip. Taky tak. Je to tak, no. Hodně jste se ukazovali s Honzou na akcích. Mm-hmm. Teďka jste jich moc asi neudělali, protože je situace jaká je. Máte už nějaký jakoby plány pro tenhle rok, kde se třeba objevíte? Nebo pokud to nepůjde, budete online? Snažíme se, pokud to... My s Honzou jsme se vlastně loni přesunuli do online, protože my s Honzou jsme udělali ročně přes 250 workshopů. Dělali jsme jich v různých kvantech a měli jsme jich hrozně moc, ať to byly prostě různí díleři, ať to byly samostatné akce nebo alfade, co vyrábíme, nebo jsme se objevovali na různých akcích, jako byl třeba u vás Fotofest, tak jsme se většinou snažili, ať to byly workshopy, přednášky, prezentace, všude ukazovat v rámci s tou značkou. Ten loňský rok nám to pěkně zaříznul, letos se snažíme, zatímco víme, co určitě budeme mít, tak budeme mít CV tour po fotolabech. Takže se objevíme po skoro celé republice a uvidíme, co bude dát, spíš co nám nahoře povolejí tady z vlády, kdy se rozvolní a hned jak bude možnost, tak hned prostě začneme plánovat workshopy prostě v nějakých omezených těch, ať je to architektura, kde ty lidi najednou mezi sebou ty rozestupy můžou mít, ať jsou to různý workshopy a dostaneme se snad zpátky na klasický kolečko, kdy jsme jezdili Praha, Brno, Ostrava, Bratislava a občas jsme zavítali do dalších měst v rámci třeba té CV tour, ale je to hrozně náročný teďka. Že nevíme, jak co můžeme plánovat dopředu, co nám řeknou, ale to mají asi úplně všichni stejný. No. To tak bohužel je, no. Ty akce byly skvělý, že si tam lidi ty věci mohli ošahat, že jo? To je hrozně důležitý. A je to vidět i na tom prostě, že ty lidi byli zvyklí na to, že si prostě, když vyšel nový model, tak prostě věděli, že si můžou ten foťák za, dejme tomu teďka A1, která stojí 180-190 000, tak nekoupí si to člověk z plezíru úplně, když to řeknu takhle. Pokud to není člověk, který si o tom načet a ví, že 100% chce ten model, měl třeba A9 a chce udělat mnohem větší krok, větší upgrade, tak prostě pro spoustu lidí je fakt ten dotek toho foťáku, nebo aby si ho vyzkoušel, hrozně důležitý, my se to snažíme nějak kontrolovat v rámci toho, aspoň na nějaký osobní bázi, ať já se potkávám s fotografem, mluvím s nima, to samý Honza nebo ostatní od nás vůbec ze Sony týmu a snažíme se jako aspoň fungovat s těma lidma trochu takhle, ale nejde to dělat v takový kvantitě, jako bylo na workshopu, že člověk prostě byl na stánku a člověk si tam ten foťák prostě mohl půjčit, vyzkoušet, zkoušel si, podíval se na ty funkce, co chtěl a teď je prostě to blbý s tím, že těch modelů zase my toho dema nemáme tolik, aby jsme ho prostě dokázali půjčit úplně všem. A spousta lidí se třeba i stydí jako rám se toho třeba jako zeptat. Plánu koupit třeba A9, rád bych si ji vyzkoušel a nezeptá se třeba, tak to je jako i v rámci toho, že to spousta lidem může pomoct, se klidně zeptám, prostě napsat. Takže je teoreticky jakoby možný, že když jakoby zvažuju nějakou větší přesně investici... Tak klidně ať napsat mi, zavolat mi, moje číslo normálně na webu, denně mi volá xx lidí, takže úplně v pohodě, ať se člověk nebojí prostě vozvat se s tím, chci koupit A9, chtěl bych si ji zkoušet, nebo mám třeba jenom nějaký dotaz, tak ať se vozve, e-mail tam je, telefon tam je, jak se vždycky může prostě jako vozvat, funguje jako ta podpora. Máme k tomu i jednu z největších fotografických skupin u nás aktivní, což je náš Sony Gang, nebo Sony Gang CZSK, kde se snažíme jako s těma lidmi komunikovat, ať je to shareování fotek, rady, anebo tam právě dáváme informace, kdy budou workshopy, kde budou nějaké testování, nebo když vydáváme třeba s Honzou nějaký videa, protože my jsme vlastně oproti tomu loňskému roku přešli úplně do onlineu, vydáváme nějaké rozhovory s různýma fotografama, co ať fotí na Sony, nebo přešli na Sony, jaký oni na to mají vliv, nebo jak o tom mluví.
A je to zase v rámci toho v tom onlineu trochu jiný, než když člověk udělal normální besedu a lidi se na něj přišli podívat, anebo to byl workshop, kam se lidi přihlásili, aby se něco dozvěděli a tu techniku si vyzkoušeli. No. Mm-hmm. Pracujete třeba i jakoby mimo ty workshopy třeba s nějakýma ambasadorama? V tomhle tomu je Sony jako hodně striktní. My vlastně máme vždycky pro každou zemi většinou jeden ambasador. Aha. Podle velikosti. Pro nás je to Honza Tichej, který vlastně funguje čistě pro Česko a Slovensko. Aha. Takže to je náš vlastně jako oficiální jediný ambasador, ale máme spoustu fotografů, s kterými spolupracujeme. Jako je třeba Honku, jako je třeba Kuba zprávě, s kterým taky hodně fungujeme, ať se objevují na dalších našich akcích, anebo spoustu dalších takhle fotografů, s kterými napřímo spolupracujeme, nebo fotí na Sony a osloví nás v rámci toho, že by chtěli udělat třeba workshop a chtěli by tam tím lidem dopřát v rámci toho, aby si třeba vyzkoušeli tu techniku. Jsou to lidi třeba, kteří uvažují nad koupi Sony techniky, tak s nimi třeba uděláme nějaký workshop. Pokud to funguje a víme, že to bude fungovat do budoucna, tak s nimi takhle můžeme fungovat dál a můžeme jim třeba nabízet to, že na tom workshopu, co oni udělají, tak jim pomůžeme třeba s tou technikou, že tam dojedu, otevřu kufry, nabídnu lidem, co budou si chtít vyzkoušet, zase pak jdu zpátky. A nebo ať jsou to právě ty workshopy jenom s Honzou, který jsme dělali u dealerů, ať to jsou ostatní prodejci fototechniky nebo všude okolo, tak tam vlastně fungujeme na stejné bázi. A nebo ať jsou to právě spřátelný fotografé, když to řeknu takhle. No. Ale jak říkám, vlastně u Sony je to tak, že podle těch zemí máme většinou, podle velikosti země nebo toho klastru, tak máme určitý počet ambasadorů a vlastně pro Československo to je u nás třeba jenom Honza. Mm-hmm. Jsme zase malá země, jasně. Německo má třeba, abych teď nelhal, 3 nebo 4 ambasadory, ale jsou zase mnohonásobně větší než my. A představa, když bych teď jenom zapátral, byli bychom s Honzou reálně jako pro Německo a představa, jako, že budeme jezdit Berlín a Mnichov, Hanovr a všechny tyhle ty města, tak myslím si, že bychom asi jako zešílili stále. Jo, to se nedá zvládat samozřejmě. Přesně. Hele, napadla mě taková otázka, dá se třeba ta technika jakoby někde oficiálně od vás rentnout? No, to úplně nedá. My vyloženě fakt fungujeme jenom s těma fotografama nebo s lidma, kteří o technice uvažují, že si ji pořiděj. Jasně, je tady spousta velkých fotovideorentálů v České republice, kde ta možnost je. Těch Sony foťáků mají hodně většinou. Takže bohužel přes Sony se úplně nedá jako to, že plánujeme nebo plánujete nějaký velký projekt, potřebujeme ten foťák třeba na 2 měsíce. Nějaké možnosti tam u nás jsou, když to máme nějaký výstup, ale úplně to není pro nás ta úplně ta nejprioritnější věc. Je to pro nás spíš to, že ten zákazník si to pořídí pak. Takže pokud se to nedá, nebo pokud uvažuje o tý koupit, tak jsme snažíme se víc stříct tomu zákazníkovi, že si může když tak od nás tu techniku půjčit na nějakou dobu, aby si ji zkoušel. Pokud ne právě o koupě, ale úplně aby si jako půjčil třeba na zakázku, tak tak úplně nefungujeme. No. Jasně. A mně se často stává tím, že děláme světla a fotografové okolo nás prostě. Se Sony pracují hodně, tak se mi často stává, že se na nás občas někdo obrátí i třeba co se týče nastavení. Jo, protože ve chvíli, kdy pracuješ s bleskem, tak se docela hrabeš i jako v nastavení toho foťáku, aby si pochopil, jak to funguje a tak. Máš třeba, řeknu, nějaký jako 3 základní typy, co je jakoby dobrý na té Sonce jako nastavit. S bleskem. Nemyslím úplně s bleskem, jasně. Myslím jako obecně, protože obecně. Těch nastavení to umí fakt jako strašně moc. Spoustu lidí je z toho dost překvapených. To chápu. A je něco jako co ty jako využíváš a co si jako vždycky určitě oproti tomu jako když to přijde v krabici, že jako zapneš hned jako první? Jako první věc je určitě, když skočím, tak vypínám automaticky ostření ze spoušti. Mm-hmm. To je věc, kterou ať přijdete na jakýkoliv workshop, ať jsem to já, Honza Kubajs nebo někdo, tak vždycky většinou spousta lidí, kteří pracují okolo nás, tak automaticky vypínáme ostření ze spoušti. Přepínáme většinou ostření jenom ze zadu čistě právě na AF on tlačítko. Jasně. Velká výhoda toho je, že máme najednou v kontinuálním ostření tak skoro single shot, ale máme prostě tu rychlost toho autofokusu mnohem větší a můžeme s tím mnohem víc manévrovat, než když tu máme klasický spouště, protože tam jsem limitovaný tím, že to musím mít pořád přimáčnutý a jak zmáčknu spoušť, tak mi to zaostří v tu chvíli, bude ostřit v tu chvíli, kdy domáčknu spoušť. Pokud to vypnu a můžu si ostřit, tak já si můžu předostřit, překomponovat domáčknu spoušť a nikam mi to nezaostří, což je ideální věc. Jedna z dalších věcí je, vypínám třeba trackování obliče. To je věc, která může občas dělat neplechu, a takže vypnu většinou rámečkování obliče a trackování obliče, abych ho měl čistě to. A nastavuju si vždycky iFocus na AL, takže mám vlastně ostření a iFocus hned vedle sebe, takže já můžu v klidu, takže kdyby se na to zaostřil, přidržím si AL, překomponuju si, pořádně to bude držet, odkud vyfotím a nejsem limitovaný tím, že by mi ten foťák někam převostřil nebo by začal dělat nějakou neplechu, kdyby tam byl třeba nějaký jiný člověk. Takže budu pořád držet tebe.
a najednou si tam hrozně upravím tu variantu. Další věc je zapnutí display effect on, efekt vůbec živýho náhledu. Tím, že jak jsou to bez zrcadlovky, tak reálně vidím, jak se mění světlo, jak vůbec funguje, což je hrozně užitečný třeba při práci s umělým světlem, že člověk vidí, když přitáhnu část, tak se mi ta fotka stmaví, vytáhnu ISO, vidím to hned, nemusím jako u zrcadlovky vyfotit, a aby se mohl podívat, jak ta fotka vypadá, vidím to jak na displeji, tak v hledáčku, což je jenom hrozně usnadňující práce. A další věc je auto ISO. Že auto ISO na těch songách funguje výborně a s tím, že vlastně máme vždycky nahoře vpravo na rohu korekce expozice, tak se tam člověk nastaví nějakou hladinu ISO, od kolik chce jít, ať je to od 100 třeba do 3200 a už si to koriguje jenom tímhle tým, dotahuju si čas clonu a mám ten foťák naprosto v klidu. To jsou vždycky takové základní věci, co když foťák vezmu do ruky, tak ho vždycky nastavu vypnutí ostření, přepnutí ostření iFocusu na AF on a na AL a automatický ISO. Takže reálně, když mi někdo stačí do ruky jakýkoliv Sony foťák, tohle to je první věc a vždycky to nějak pak hned nastavujeme. A ty lidi většinou si na to vždycky jako zvyknou. Krom toho vlastně, jak my takhle fotíme na workshopech, tak spousta lidí to tak nastavuje. Je tam občas problém s tím, že máme iFocus on. Tam máme takový jako krásnou jako větičku v nastavení menu u starších foťáků, což byl vlastně pozůstatek, když se používaly Ačkový skla po minulti nebo po starších Sony generací foťáků přes redukci. Tak spousta lidí si to ptalo, pletlo s tímhle, s tím a vždycky, a já to mám šedivý, já to nemůžu zapnout. A úplně, no, to je úplně jiná funkce. Takže reálně je to s tím, že to menu je jenom hrozně moc věcí, ale jak se to člověk uspůsobí, tak do toho menu ani nechodí. Jediný vlastně, pro co já chodím do menu u svého foťáku, tak je formátování karty, jinak všechno mám na funkčním tlačítku nebo na programovatelných tlačítkách, což u té Sonky je úplně ideální, že se to člověk rozkope, jak potřebuje a není limitovaný, co na těch tlačítkách je nakreslený. Super, já ti děkuju. Tohle bylo asi všechno, co jsem potřeboval a chtěl vědět. Myslím si, že určitě našim posluchačům to hodně pomůže. Doufám, že jo. A se budu těšit zase příště, třeba už fyzicky na dalším fotofestu. Kéž by. Tak snad se budeme těšit. Tak díky moc. Hele, taky. Čau. Čau.